Ahoj, vítám vás na svém YouTube kanále. Dnes vám ukážu, jak můžete vymalovat Gorius panenku akvarelovými pastelkami. Je to klasické klink razítko, které jsem natiskla na vícegramážní akvarelový papír. Ten jsem si připevnila na kus uřízlé dřevotřísky. Lépe se mi s tím pracuje. Mám kelímek s vodou a jednoduchý syntetický štětec. Vždycky vedle obrázku si pokládám kus akvarelového papíru, na který nanáším pastelku a pak nabírám pigment. Každý vymalovává úplně jinak, takže to prosím vemte jenom jako takový malý návod, jak můžete kreslit, ale akvarelové pastelky jsou úplně skvělé médium a můžete s nima kouzlit. Já vždycky nanáším pigment v několika vrstvách. Já prostě neplácnu na papír hnedka úplně všechno, ale velmi postupně stmavuju ten daný obrázek a případně si míchám ty akvarelové pastelky takhle bokem na papíru. Už jsem si říkala, že musím vymyslet nějaký jiný materiál než ten kousek papíru vedle, na co bych mohla nanášet tu pastelku, protože ono, když to rozmyjete na tom kousku papíru, tak potom se to vcucne a už do toho rozmitého, z toho rozmitého už prostě nevezmete žádný pigment. Proto si nanáším vždycky jenom trošičku té barvičky, abych zase neplácala zbytečně pastelkou. A nebo si dělám, nebo to postupně nabírám, že to nerozmočím celé, ale opravdu jen postupně. Nemám žádné výtvarné vzdělání, všechno, co jsem se naučila sama. A tudíž, i když mi píšete, že byste chtěli nějaké kurzy akvarelového malování a tak, já si prostě myslím, že já nejsem ten pravý člověk, který by měl učit lidi, že nejdřív bych sama musela mít nějaké kurzy. Ale takhle na YouTube vám můžu ukázat, jak já postupuju, protože vlastně ukazují práci s akvarelovou pastelkou. A jak říkám, je to takové jedno velké experimentování. Co dělám, co by malíř tady nikdy asi neudělal, je urychlování schnutí horkovzdušnou pistolí. Malířovi klasickému vzdělanému by se asi trošičku zježily chlupy na rukou, ale my, kdo děláme přáníčka, tak víme, že horkovzdušná pistole je prostě super věc. Mám ten obrázek natištěný Versamark inkoustem černým a embosovaný. To znamená, že jsem to posypala práškem a proto, i když maluju, tak mi ty obrysy se neztratí. Je to udělané hlavně proto, abyste to viděli na videu, kde opravdu maluju, jak se držím těch obrysů. Protože kdybych to nechala jenom tím voděodolným inkoustem, tak občas se tam prostě se zjemní ty čáry a není to tak dobře vidět. Jak uvidíte, kvalitní akvarelový papír snese úplně strašně moc. Já budu vrstvit, rozmívat, přidávat, nebojte, celou dobu nebudu mluvit, jenom tady ze začátku vám chviličku budu mluvit a pak se vypnu a pustím to zrychleně, protože celý ten obrázek jsem malovala přes 40 minut. A nebudu vás tady trápit 40 minutama a druhou půlku toho malování jsem zrychlila 4x, protože opravdu myslím si, že i 20-minutové video je docela dlouhé. Nevymalovávám tu Gorius úplně podle předlohy, dělám si takový svůj obrázek, jak se mi to líbí, ale míchám ty pastelky, míchám obě značky, jak Faber-Castell Albrecht Dürer, tak Liru, akvarelové pastelky. Krásně mezi sebou reagují, oboje jsou světlostálé, oboje se nádherně rozmíchají, nenechávají žádné šmouhy, takže se s nima pracuje hrozně dobře a právě můžu je kombinovat, protože od každé test značky mám nějaké barvy. A právě ta možnost té kombinace a toho, že můžu ty barvy míchat, to je prostě super. Nemusíte mít žádnou hromadu akvarelových pastelek,
žádné obrovské sety. Můžete prostě jenom tak vymalovávat s trochou pastelek. Takže tady jsem lehce přeskočila video, protože mi párkrát přešla po stole kočka a rozvibrovala mi kameru, takže už jsem vymalovala kus kabátku. Jedna věc, nabírám tedy pigment jak z pastelky přímo, tak z papíru. Jedno takové upozornění, samozřejmě pastelka je dřevěná, takže když nabíráte ten pigment, tak se snažte nijak nerozmočit to dřevo kolem té pastelky. Je rozhodně lepší, nebo samozřejmě je to nejlepší, brát pouze tu barvičku z té tuhy, protože prostě do toho dřeva by se to mohlo vsáknout a ta voda zbytečně by to zvlhlo a nevím přesně, co by to udělalo. Takže vždycky matlejte tím mokrým štětcem jenom takhle, jak to dělám já přímo na té tuze a nedotýkejte se dřeva. A možná se divíte, proč vlastně skoro pořád těma pastelkama maluju, takže si to nabírám nebo z papíru nebo z tušky, ale je to prostě pastelky, ale je to prostě proto, že to strašně ráda vrstvím. A když nakreslíte tou pastelkou úplně napřímo, tak ona opravdu pustí strašně moc pigmentu, jelikož jsou to opravdu umělecké pastelky. A já tam nechci tolik pigmentu, protože míchám více barev. Jasně, mohla bych to přímo hnedka namíchat, například tady bych mohla rovnou smíchat růžovou s fialovou na té botě, ale já postupuju radši pomalu a když se mi to nelíbí, vždycky můžu trošičku pigmentu odebrat. Kdybych to hnedka udělala strašně silně růžovou, tak by se mi to špatně míchalo. Takže je lepší postupovat krok za krokem a vyhrát si s tím. Jak vidíte, pořád šmidlám ruku, že si namáčím a beru čistou vodu a také si otíram štětec. Tam vedle vody mi vždycky leží buď kus starého trička čistého nebo papírový ubrousek, prostě něco, do čeho otírám ten štětec. Což je taky důležité, někdy potřebujete hodně mokrý štětec, někdy méně mokrý štětec. Takže vždycky mějte při kreslení akvarelovou pastelkou po ruce něco, do čeho ten štětec můžete případně otřít. Potom další věc je, při malování tím akvarelem musíte být prostě trpěliví. Pokud chcete dosáhnout opravdu hezkého výsledku a dostat z těch pastelek to nejlepší, tak je to o trpělivosti. O tom zkoušet, kombinovat. Někdy je dobrý udělat si třeba nějaký jakoby vzorníček, i jak spolu barvičky reagují. Když máte nějaký malý set, plácnu například 12 pastelek, tak si je různě prokombinovat na kousek akvarelového papíru. Budete vidět, jak se ty barvy mezi sebou míchají. Ono, míchání barev, to se taky učíte, taky trošičku věda, jak která barva spolu reaguje. Já tím, že vymalovávám a maluju už dlouho, tak člověk se to, že jo, naučí a pak už ví, co může na co položit, aby mu z toho nevznikla ošklivá, blátivá barva. Ale pokud jste začátečníci a nevíte, jak co reaguje, tak udělejte si prostě takový vzorníček, takový swatch, se tomu anglicky říká, a můžete vymalovávat. Já myslím, že už jsem snad řekla všechno, co jsem měla. Video už je zrychlené teďka, takže teď už to pofrčí, respektive za chviličku to pofrčí. A já doufám, že se vám bude líbit. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz k akvarelovým pastelkám, tak se klidně ptejte. Říkám, nejsem výtvarně vzdělaná, jsem jenom zkušená. Už s nimi jakž takž umím, i když ještě stále se co učit a pořád mám k tomuhle médiu jako respekt, protože je úplně neuvěřitelné, co s takovou pastelkou můžete udělat. A jak říkám, obrňte se trpělivostí, jo, naučte se taky, jak jde světlo. Mně to pořád je hrozně špatně. Já to tak jako odhaduju a většinou si říkám tak, na ty moje obrázky jde světlo zepředu. To znamená, co je z boku, je většinou
ve stínu. Abyste uměli správně stínovat. Tohle je třeba cvičit. A ne vždycky to mám správně. A když nevím, jak třeba správně vystínovat, tak se kouknu na podkladový obrázek, jak oni tam malovali, odkud jim jde ten stín a kde mám vystínovat. Takže tady je už video zrychlené, takhle rychle se fakt, je to čtyřikrát zrychlené a budu stínovat a budu domalovávat šaty a ponožky. Když tam dám moc vody, tak vždycky používám kus papírového ubrousku nebo papírový kapesník, abych tu přebytečnou vodu dala pryč. A nebojte se míchat víc barev těch pastelek. Tady vidíte, mám žlutou, zelenou a hnědou na tu mašli a úplně v pohodě z toho vznikne taková olivově zelená. Díky moc za pozornost, pokud se vám video líbí, tak budu ráda, když necháte like, případně když zanecháte komentář a já si pro vás příště připravím video, jak vymalovávat akvarelovými fixami. A budu se těšit někdy příště. Jo, a nezapomeňte kliknout na odebírat. Děkuju za pozornost a teď už vás nechám jenom koukat na to, jak vymalovávám.